생각이 또 빠지고. 그냥 우리 떨어먹는 거. Seriál s Martom Čomcem, tam to naši 100 metrů stojí s jedním chlapcem. A tu je tento zavodníků, který je vytvořený, jako že druhý tým na stěnku, jako by strvala tato stávce, na to, že první zavodník. Matrosz Radoski. I to zakończenie tej konkurencji. Przejdziemy do zawodu w dekoracji.